Dobrý den. Dnešní byd je zajímavý. Čím? Začnu po pořadě. Nachází se v cihlovém domě po celkové revitalizaci, ke kterému patří parkování a předzahrádka. Byd je v druhém podlaží a prošel kompletní moderní rekonstrukcí, která působí celkově příjemným a vzdušným dojmem. V zádveří bytu vás přivítá příjemné denní i noční osvětlení. A je zde také šikovná vestavěná skříň na boty, kabáty či oblečení. Když projdeme chodbou, vstoupíme do centra bytu, moderního a vzdušného obývacího pokoje, který je díky baru spojený s kuchyní. Příjemnou atmosféru místnosti dodává zabudovaný lihový krb ve stěně obložené kamenem. V baru nechybí vinotéka a pokud rádi vaříte, oceníte kompletně zařízenou kuchyň spotřebiči. Není velká ani malá, prostě tak akorát. A kde je místo pro spánek? V malé a úplné ložnici, přístupné přes kuchyňské zákoutí. V koupelně je sprchový kout s kamenným kobercem pro masáž vašich chodidel a také moderním LED osvětlením. WC je zvlášť. Příjemné osvětlení dodává nádech celému bytu a nechybí zde ani takový detail, jako je trezor. Víte co? Přijďte se na tento byt podívat a zažít jeho atmosféru. Na prohlídce se na vás těší Michal Lesňák ze společnosti Flexi Reality.